Take me now, baby, here as I am. Pull me close, try and understand. Desire is hunger, is the fire I breathe. Love is a banquet on which we feed. Come on now, try and understand the way I feel when I'm in your hand. Take my hand, come undercover. They can't hurt you now, can't hurt you now, can't hurt you now. Because the night belongs to lovers. Because the night belongs to love. Because the night belongs to lovers. Because the night belongs to us. Young Wayne's gonna move, yeah! Have I doubt when I'm alone? Love is a ring on the telephone. Love is an angel disguised as lust. Here in a bed till the morning comes. Come on now, try and understand the way I feel under your command. Take my hand and the sun descends. They can't touch you now, can't touch you now, can't touch you now. Because the night belongs to lovers. Because the night belongs to love. Because the night belongs to lovers. Because the night belongs to us. Tak jaký máš pocity teda? Ples se nám blíží. Jako je to pecka, no, jako samozřejmě, to nějak půjde, jako. Jako sama v lese, jo. Because the night belongs to lovers. Because the night belongs to love. Because the night belongs to lovers. Because the night belongs to us. Take me now, baby, here as I am. Pull me close, try and understand. Desire is hunger, is the fire I breathe. Love is a banquet on which we feed. Get jazzy on 'em. I'm that flight that you get on, international. First class seat on my lap, girl, riding comfortable. Cause I know what that girl them need. New York to Haiti, I got lipstick stamps on my passport. You make it hard to leave. Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Get jazzy on 'em. You know the words of my songs. No habla English. Our conversations ain't long, but you know what is. I know what that girl them want. London to Taiwan. I got lipstick stamps on my passport. I think I need a new one. Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need Kde je?
na druhou. Co budeš mít na sobě, Ani? Co budeš mít na sobě, Ani? Jo? Já nevím. Tady se dělá jako pozor s tou kamerou. To je nejlepší. It seemed forever stopped today. All the lonely hearts in London caught a plane and flew away. And all the best women are married, all the handsome men are gay. You feel deprived. Yeah, are you questioning your size? Is there a tumor in your humor? Are the bags under your eyes? Do you leave dance where you sit? Are you getting on a bit? Will you survive? You must survive when there's no love in town. This new century keeps bringing you down. Navalíme, kolik chceš? Cože? 92 jsi měla ještě, ne? No, ještě ta 92. 92? To byla ta svíčka. Já jsem omlouvala, půl litra. Proč? Jsem všechno zaznamenat. Se prostě stane. A bohužel Bohužel, Petr už má trošku dost toho, omlouvá. To víš, jo? ale já mu pomůžu. Ale na ten čvalek tady No to je držák na ptáka, který vyhrává Milena Porýsková. A když pečeme takového ptáka, Ano, vždycky je důležitá teplota především. Jo, v sektoru B. a když si hladí vyrazili na ples. Ano, můžeme se podívat po levé straně, vidíme nějaké exoty z Španělska. Vidíte se absolutně, no jo, to jsou válečníci, to jsou valenšťáci. Ukažme si na ně, to jsou oni. Tady máme další, pomlouvajou. Žere a chlasta. Tady se žere a chlastá. No, jdeme se podívat na naši kapelu. Neměl nebo měl? To je zlatá rybka, Takže Kamila, ty jsi vyhrál
vyhrál zlatou rybku. Prosím tě, přij si nějaké přání. Nahlas to musí být. To musí potichu. Ne, to si musíš přát nahlas. On z 20 losů vyhrál 7. Tady 6. A z toho zlatou rybku, Lukáš, chápeš to? Ale přej si své přání. A tohle přání musíš vyslovit nahlas, protože náš kapřík funguje tak. Náš kapřík funguje jenom nahlas. Ať všechno tápne, co chci. A všechno máte, co jsi vyhrál nahlas? Kamil vyhrál sprchový gel pro ženy a kalendář s květinami. A to bude divoký. Kamile, to si užiješ. Už ti hledají další ceny. Ano. Další vyhrál Kamil 2 hodnotné utěrky. Tyto utěrky jsou vyrobeny z vysoce odolného materiálu. Kamil bude to nádobí. Tento materiál působí i proti potu. Takže to je dobrý si to A teďka, jestli mohu, tak Kamilova oblíbená kniha Královna Kamila. Chtěl jsem mít to, co chlapi mívaj. Za sebe, když zpátky se dívaj. A když můžou říct, dobře jsem žil. Já jsem však předčasně teď v soudě. Valet dal rodný svojí hroudě. Do světa jsem šel, tam kam mě táh kytary tón. A tak chtěl jsem jednou mít krásnej bílej dům s krásnou dívkou žít a s ní spoustu dětí mít. Koukám se natáčel, co se nedívali. Vydržkuje toč. Karol, neváhej a toč. Asi ti někdo něco říkal, ty. Jo. Nečekali by si pro vás připravili takovou pohádku. Takže dobře se usaďte nebo postavte, všichni vidíte a doufám, že se vám to bude líbit. Byla jednou jedna krásná královna, které se narodila dceruška. Taky bílo jako padlý sníh, tak rudými jako krev a vlasy černými jako eben. Já to makám, já to dělám a ono ne. Dobrý, to stačí. A ono ne. Proto jí také dali jméno Sněhurka. Královna však brzy zemřela. Neuběhl ani rok a král se znovu oženil. Jeho nová choť sice byla moc krásná, ale také hrdá a pyšná a nesnesla, aby byl ještě někdo jiný krásnější než ona. Měla také čarovné zrcadlo, kterého se každý den ptala. Zrcadlo, řekni mi, kdo je na světě nejkrásnější? A zrcadlo vždy odpovědělo. Ty jsi nejkrásnější ze všech královin. Sněhurka ale také rostla do krásy a byla líbezná jako jasný den.
odpovědělo královně. Ty jsi krasavice, nejzřejší, ale Sněhurka je ještě 1000krát krásnější, já slyší. Královna se velice porazila a od toho dne začala Sněhurku hluboce nenávidět. Rozkázala jednomu ze svých lovčích, aby Sněhurku odvedl do lesa a tam ji zabil. Služebník měl ale dobré srdce a nechal Sněhurku. Královně řekl, že je princezna mrtvá. Však smutná Sněhurka zatím bloudila po lese. Byla již hluboká noc, jen měsíc svítil. I mráček přešel. A tě zvířátek to potkala. Potkala sviště. Neverku. Potkala i srnky. I kanec se tam měl. Kanec. Potkala i zajíčka ušáčka. Byli tam i odporní komáři. Tak odporní zase nebyli. Rovněž potkal i páma z závecké zahrady. Tohle. A ke svému velkému překvapení spatřila chameleona. Ale byli tam i roztodivní ptáci. Amanda Punicova. Pietres Minor. A Hýl obecný. Konečně Sněhurka dorazila k malému domečku. Vešla dovnitř, aby si odpočinula. Uprostřed stál malý stoleček a na něm 7 pohárků. A protože Sněhurka měla žízeň, byla z každého z nich. A protože byla velmi unavená, uložila se do jedné z postýlek a brzy usnula. Po chvíli se vrátili domů majitelé domku, 7 malých mužičků, 7 trpaslíků po celodenní práci v dole. Objevili spící Sněhurku a moc se jim líbila. Příštího rána vyprávěla Sněhurka trpaslíkům, co se jí přihodilo. No prostě masakr! No prostě nabíjte nikde jako! Normálně já prostě jenom ty zvířata! No prostě já jsem vám být smažená! Šmudo nenařiští! Královna věřila, že je Sněhurka mrtvá. A proto se jí zeptala. A proto se zeptala svého kouzelného zrcadla. Zrcadlo, řekni, kdo je nejkrásnější na zemi? A to jí odpovědělo. Ty jsi krasavice, nejkrásnější! Ale Sněhurka, kurva! Je ještě 1000krát krásnější, jasnější! No stačí. Rozdužená královna přestala otrávenou okurku a vydala se v převlečení k domečku 7 trpaslíků. Sněhurka uhlížela oknem a řekla jí, nesmím nikoho pustit do domu. A královna, to nevadí, vezmi si ode mě aspoň tuhletu okurku. Sněhurka ji vzala a s chutí se zakousla. A v tu chvíli padla mrtvá k zemi. Když přišli trpaslíci domů, Sněhurku si nic přísít nepodařilo. Tak tady pro ně udělali skleněnou rakev a uložili dovnitř. Odnesli rakev na skleněnou horu a tam Sněhurku 3 dny oplakávali. 1, 2, 3, to stačí. Tak se nahoru stalo, že tehdy jel kolem královský princ. Uviděl skleněnou rakev a uvnitř tu nejkrásnější dívku na světě. Princ prosil, dovolte mi tu dívku odnést domů. Trpaslíkům se královského prince zželelo a tak mu to dovolili. Když sloužící odnášeli rakev. S mrtvou Sněhurkou jeden z nich zakopl a málem smutné břemeno upadlo na zem. Od trávné soustou vypadlo Sněhurce z úst. Debil. Proč ta otevřela oči? Co je? Světlý
přátel, odpověděl královský princ a vyprávěl jí, jak se to všechno stalo. Princezně se princ moc líbil a tak ráda souhlasila se vším a hlavně, že s ním odejde k jeho královským rodičům. Tam se Sněhurce moc líbilo. Princ slíbil Sněhurce, že jí postaví zámek s nádhernými komnatami, překrásnými zahradami a uprostřed vodotrysky. Princ pozval na svatbu i zlou Sněhurčinu macechu. Když vstoupila do sálu a uviděla Sněhurku, mrazila jí pár překrásných růží. A královna se tak rozzuřila, že své hnusné pořády zanila do oskaku. A mačka, a mačka, a mačka. Děkujeme za pokles. Shout it loud, baby. Booma, booma, yeah. Booma, booma, yeah. That's the way I like it when I dance. My body's call me. Booma, booma, yeah. Booma, booma, yeah. That's the way I like it. Sing and dance beside me, baby. Booma, booma, yeah. Booma, booma, yeah. That's the way I like it. Move your legs and bum bum, lady. Booma, booma, yeah. Booma, booma, yeah. Oh, feel alright. Booma, booma, yeah, tonight.